Krásné ráno, jde se do školy. Děti, jste připravené, jdeme na atletiku. Honem, honem, jdete na hudebku. Ahoj, jak jste se dnes měli? Dobře. Jo, dobře. Nezapomeňte, za chvilku jdeme do kostela. Jo. Děti, vstáváme, jde se na výlet. Matouši, vstáváš, už zase někam jdeme. Už aby byly prázdniny. Myslíš, že to bude jiné? Vždyť už jsou a taky se mi nikam nechce. Tak pojď, třeba si to užijeme. Přemýšlel jsem o tom, co jsme říkali minule. Lidé chtěli jít za Ježíšem a pokaždé se na něco vymluvili. A podívej, co se píše v Evangeliu dnes. Ukáž. Pán ustanovil ještě jiných 72 učedníků. Poslal je před sebou po dvou do všech měst a míst, kam chtěl sám přijít. A řekl jim, že je sice hojná, ale dělníků málo. Proste proto pána žně, aby poslal dělníky na svou žení. Jděte, posílám vás jako ovce mezi vlky. Nenoste měšec, ani mošnu, ani opánky. S nikým se cestou nepozdravujte. Když někde vejdete do domu, napřed řekněte pokoj tomuto domu. Kde vás přijmou, zůstaňte, jeste a pijte, co vám dají. Když přijdete do některého města a přijmou vás tam, říkejte jim, přiblížilo se k vám Boží království. Ježíš posílá učedníky do různých měst a na různá místa, kam sám nestihne dojít. Předává práci učedníkům, aby konali to, co on. Posílá učedníky do světa. Ale proč? Vždyť i Ježíš byl poslán svým otcem, aby vyprávil lidem o Božím království. A myslíš, že posílá i nás? Vždyť jsme si říkali, že jsme učedníci my všichni. To je pravda, tak asi ano. A kam? Kam bych měla jít? Někam pryč? Do jiného města? To asi ne, vždyť to by nešlo. A Adélo, že nás to nenapadlo hned. A co? Chodíme do školy každý den. Byli jsme na atletice, na hudebce. V kostele a teď jsme na výletě. Jakože tam všude nás posílá Ježíš? No právě. Ale tam nás posílá mamka. A to je to. Skrze naši mamku nás Ježíš posílá přesně tam, kam chodíme. A tam má na nás být vidět, že nás posílá Ježíš. Ale to potom na nás čeká také mnoho překážek. A také mnoho nepochopení od spolužáků a tak. Matouši, ale Ježíš mluví také o tom, že nás posílá mezi vlky. To nechci. No, může to tak být. Někomu se nelíbí to, co říká a chce Ježíš po člověku. Ježíše za to také odsoudili. Ale to není moc příjemné. To se přece ví. Vem si například misionáře. Jejich cesta nebyla vždycky jednoduchá a kolikrát nekončila úplně příjemně, ale naopak zažívali mnoho trápení a utrpení a dokonce jejich cesta končila i smrtí. A na to Ježíš upozorňuje. Posílám vás jako ovce mezi vlky. No to je děs. Přijdu do školy a začnu říkat spolužákům, jak se mají chovat a co dějí špatně. No a oni mě za to zbijou. Super. Adélo, ty nemáš upozorňovat a kritizovat. Naopak máš ukazovat to dobro. Pomáhat druhým, poradit, nehádat se, ustoupit. A tak podobně, aby ostatní poznávali Boží lásku. Protože Bohu záleží na každém člověku a chce, aby se každý dozvěděl o tom, co připravil pro člověka. A syn plní jeho vůli. Proto posílá své učedníky. Posílá je ke všem národům. A posílá je po dvou.
Ano, aby se navzájem podporovali a posilovali v těžkých situacích. Aby se byli blízko a neklesali na mysli. Aby jeden druhého podrželi v nesnázích. Ale ve škole jsem sama. Neboj, za chvíli budeš v jiné škole a tam vás třeba bude víc. Ježíš po tobě určitě nebude chtít víc, než bys zvládl. Matouši, ale v textu je ještě jedna věta, která mi nedává úplně smysl. Žen je sice hojná, ale dělníků málo. Vzpomeň si, jak se připomínala podobenství o rozsévači. Rozsévač rozsíval Boží slovo. Božího slova je dost a také je dost těch, kdo mohou Boží slovo přijmout. A tím je možné získat mnoho plodů. Ale dělníků učedníků je málo. Těch, kdo pracují pro Pána Ježíše. Aha, proto máme i my chodit a konat dobro. To je někdy víc než mnoho slov. Jo, to je pravda. Ale někdy to stojí velkou námahu. My to zvládneme. Vždyť nejsme sami, Ježíš je stále s námi. Milí diváci, tak se nebojte a jděte. Ježíš posílá také vás. A úkol? Napište nám, kam si myslíte, že vás Ježíš posílá. Máte kolem sebe také někoho, koho Ježíš posílá? Odpovědi pište na adresu veselá@bcb.cz. Odměníme ty tři diváky, kteří odpoví nejrychleji a jejich odpověď bude zajímavá. Těšíme se zase příště. Ahoj! Líbil se vám tento podcast? Staňte se odběrateli a sdílejte ho se svými přáteli. Jak nám dál můžete pomoct i vy, najdete na webu podpořtenas.online. Za jakýkoliv dar z vaší strany vřele děkujeme.